to natáčí? Už to natáčí? 3, 4. Snad každý by si přál umět létat. Tenhle velký sen se splnil želvám. Želvám? Žábám! Ne! No, ale já myslím, že jako už jenom perličky zdokonalování, jenom trošičku. Každý týden 10 hitů, 2... Pro dnešek už se loučíme, tak si běžte číst. Teď už víte co. Když se krokodýl narodí a trošku povyroste... Ne, narodí. Když se krokodýl vyklube. 3, 4. Doma! Počkej, pojď. Ne, znova. Všechny rukavičky se vyrukavičkovaly, jenom jedna rukavička se nevyrukavičkovala. Všechny rukavičky se vyrukavičkovaly, jenom jedna rukavička se nevyrukavičkovala. Všechny rukavičky se vyrukavičkovaly, jenom jedna rukavička se nevyrukavičkovala. 3, 2, 1, 5. Vědci jsou ale mnohem střízlivější. Letadla, tak ještě jednou. Vědci jsou ale mnohem střízlivější. Lodě. Ahoj! Právě stojíme před divadlem Broadway, kde nás Vanessa pozvala na muzikál Kocour v botách. Tak jdem. Tak já rozhodčí, jo. Já taky myslím, že bych se věděla. To stačí, jo? A víte, jak zpívají gumoví medvídci? Tak ještě jednou. A víte, jak zpívají gumoví medvídci?